Ahoj, moje jméno je Robert a dnes si opět něco zkusíme na drumben. Pokud nemáte doma drumben, postačí obyčejný kbelík. Takže, krátká rekapitulace. Opět nejdřív uvolníme ruce až s ramenou, jako bychom vyklapávali vodu. V tom zvedneme pravou ruku, jako bychom přísahli a dáme jednu ránu do prostřed té plochy. Do prostřed. Levou. Potom další úder na kraj. Palec zůstává za okrajem. Zkombinujeme oba dva údery. Bezva. Jeden rytmus už máme. Co bychom udělali, když bychom potřebovali všichni, nebo všichni bychom potřebovali skončit? Je na to taková jednoduchá pomůcka. Dvoj úder přes okraj, takhle. Jenom konečky prstů. Takže žijeme rytmus. A je krásný konec. Dneska si zkusíme ještě jeden rytmus. A je to zhruba takhle. Dva na kraj, jeden doprostřed. Důsledně střídáme ruce. Pravá, levá, pravá. Mohli bychom si do toho říkat mimotechnickou pomůcku, třeba skákal pes přes oves. Když se to hraje rychle, může z toho vzniknout něco jako samba. Když se to ještě prodlouží trošku. Skákal pes, pes přes oves. Skákal pes, pes přes oves. A rychlejc. Těším se příště.